Co díme, jmenuji Daniel a tady máme čau, všechny zdraví lidi. Jo a vám něco musím, my vám musím něco říct. Okolem 8 hodin až 7 hodin vydám na YouTubeko, že vlastně, jak jsme byli v kině, tak vlastně mám, a nám to řekne, nebo to řeknu barva. Takého barva. Napište si na YouTube, který určitě rádi podpoříte. Napište si na YouTube Klučík Honza. Teda je to takové pro malé děti, ale je s ním sranda. A to a víte, že on je YouTuber, klik má jsem. Takže my jsme si vyfotili ze slavnou hvězdou, kámo. Takže to... Ale a můžu něco říct? Jo, pro vás, pokud jo, chce s náma jít do nějakého lesa, tak je to 4. Keca. Keca. Možná, protože bych chtěl 4. Co to je? To jsou taky papírky. 17. Musí nějak to vám, slyšel a zvamen, ne, spíš tak, hey, abych řekl. Tak by si stal. Jdeme na ní tak, až slyšel. A ne, jsem to stop, a tam byl nějaký, a tam byl to, že jsme od takhle. Víde to prostě takhle a víte, jaký to je pocit se vyfotit slavnou hvězdou. Jako fakt, ale to vám prostě si napište. A pokud si nechcete napsat, tak mám i notepu, já vám to vydám a aspoň ho upozornáte, ale něco k tomu videu vám musí říct. Vypadá to, tam něco bude. No ty máš něco říkat, protože, a jo, no máme to mám nejí vlasy, to se můžu vám dát na autoko, a to, a prepočkej, a to, a takže se když tak tam jsou strašně děti, že jo, tam plně jsme byli jenom my, řvali tam, takže tam jako řvali, takže když tak se nedivte, že prostě tam skoro nic neuslyšíte, jako video jo, ale nás, když jsme něco mluvit, tak nás tak neuslyšíte, takže, ale fakt si půjdete na jeho to, tady Adam mu pošle na facebook, já facebook nemám, taky mu to pošle. Tak to bylo. Takže bude zpátky. Protože OK. My se s vámi musíme rozloučit video, víte, teda 7 hodin. Jo, a rozhodně tam bylo hodně video, že to. Takže jinak teď jsem se omlouvám za to video. Počkej. Když to pošleš, to pak řekneš, že to video a, bylo 7 a do toho lesa teda, Aram se ještě uvidí, jako na to, že není jistý a tak jestli tam já vůbec půjdu. Jo, ale počkej, já musím něco řeknu. My možná se zkusíme doma předtívit, my se občas někým chodí, je to YouTube. Jo. Takže my s ním bychom mohli domluvit. A šli bychom jako s ním a bylo by to taky jako ale dobrý. Hodili bychom nějakou fotku, jako na Klučí Honza, protože takový dobrý, můžeme se s tím vyfotit. No ale ne, jako já bych třeba chtěl to, jo, bude to i na Facebook ta fotka, takže jo? Čus. Dneska třeba přijdu, čus.